Nashledanou. Další komentáře ve studiu ČT24 teď připojíme s palestinským publicistou Suhelem Abu Nofalem. Dobrý den, vítejte ve vysílání České televize. Slyšeli jsme to základní východiska. Mahmud Abbas ve Spojených státech amerických, nějaká významná poselství ze strany Palestiny do Ameriky, ani z Ameriky, ale ovšem na druhou stranu se neočekávají. V čem tedy vy vidíte význam té cesty, jestli nějaký vidíte vůbec? Tak já osobně myslím, že to je nějaká jenom rutina. Prezident George Bush chystá do Izraeli k 60. výročí a v jeho plánu návštěvy neplánuje navštívit okupované území, nebo respektive sídlo Mahmuda Abbasa v Ramallahu, tak oni ho pozvali dřív, než se uskuteční ta cesta. To rád bych jenom drobek, co říkal jako pan Neumann ohledně Camp David jako za Clintona. Je to pravda, že jako Palestinci to odmítli a to myslím, že naivní by myslel, že by Yasser Arafat mohl akceptovat tu dohodu, která porušuje veškeré pravidla mezinárodního práva a rezoluce OSN. Tam bylo nabídnuto Palestincům, aby ještě Izrael vzal další 80% území západného všeho Jordánu, což jako prakticky to nikdo, asi žádný Palestinec by k tomu nesouhlasil. Dále, co říkal jako ohledně, že komplikuje mír na Blízkém východě, třeba těch každodenní těch raketů Al-Qassam, které se střílí z pásmu Gazy na Izrael, to taky to vezmu jako lichý argument, protože sice ano, možná my Palestinci máme nějaké hnutí, které jsou radikální, ale jsou radikálnější v Izraeli typu Avigdor Lieberman. Ale Palestinci jako prakticky z roku 1988, když vyhlásili jako deklarace nezávislost na radě v Alžírsku, tam ještě ani Hamas jako tolik neexistoval, tam bylo prakticky, když nebudu to přehánět, až jest jako 100%, tak 80 až 90% Palestinců, včetně v exilu, jako uprchlíci, byli pro ta deklarace, která stanovila jako dva státy, palestinský stát v hranice podle rezoluce OSN, Rady bezpečnosti OSN 242. Od té doby z roku 88 do dneska ještě Izrael jako to neakceptovalo. Dobře, a je dnes tedy na stole, řekněme, něco nového, co by mohlo tu situaci někam posunout, že by přece jenom nějaká dohoda mezi Izraelem a Palestinou byla možná, nebo podle vašeho názoru je to ze světa pohádek, když to takto zjednoduším, že nic takového ani dnes není možné? Jestli někdo myslí, že do konce roku 2008 bude dosažena nějaká dohoda, kde jako prakticky bude nastolen aspoň základ pro mír, já osobně domnívám, že to je iluze. Protože prakticky do 5. března roku 2002 Rada bezpečnosti OSN vydala 102 rezoluce týkající toho problému. A všechny ty rezoluce vyzývají Izrael, aby stáhla z okupovaných územích. Do dneska jako Izrael prakticky neudělá to. Nakonec mapa cesty, který jako sám prezident Bush navrhnul, ukládá, aby Izrael zmrazila vybudovaný osad. Minulý, když byla Kondolíza na návštěvě jako na okupovaných územích a v Izraeli, byla vítána tím, že taky byly rozšířeny nějaké osady, jo? Což jako je to směšný. My jsme ale od pana Neumana slyšeli, že Amerika, konkrétně prezident Bush, tlačí v tuto chvíli spíše víc na Izrael, než na palestinskou samosprávu, aby byl přístupný k těm ústupkům. To není důvod pro to myslet si, že by se proces mohl někam posunout? Já myslím, že to je, osobně myslím, že je to balonek, protože v současné chvíli taky nedávno byl Dick Cheney na návštěvě na Blízkém východě a deklaroval, že administrativa Spojené státy nebude, ujišťuje, že nebude vyvinout nějaký nátlak na Izrael. Tak tím pádem, jaký nátlak na Izrael, když ani oni v těch, jak se říká, maličkostech nedokázali vyvinout na Izrael nátlak, aby zrušil těch
bariér, které dělá na cestách jako na okupovaných územích v západním břehu Jordánu. Já jsem je zkusil na vlastní kůži, jo. Cesta 4 kilometrová trvá třeba 2 až 3 hodiny, jo. Tak... Máte pocit, že politici na obou stranách se chtějí dohodnout, nebo spíše nechtějí? Z naší strany palestinská administrativa, nebo z naší strany, já myslím, jako, že nemůžu překročit, že jsem Palestinec původně, tak říkám z naší strany. Říkali, že jste palestinský publicista. Palestinská administrativa chce a usiluje o mír. A o skutečný mír na základě všech rezolucí OSN, včetně 242, 338, 465 a tak dále, které je jich celkem víc než 102 rezolucí. Ale bohužel, jako dokonce v Annapolis bylo znovu zdůrazněno a nedávno na vrcholné schůzi Arabské ligy bylo zdůrazněno, že arabská mírová iniciativa platí. To znamená, Izrael odchází na hranice ze 4. června roku 1967 a výměna za mír prakticky bychom řekli, děláme tlustou čáru. Dobrá, to jsou řekněme podmínky, ale dá se tedy nějak přiblížit? Jiné východisko nejde. Okupace musí být ukončena. Aby bylo osvobozen palestinský lid, musí být osvobozen taky izraelský lid. Jsou Palestinci v tomto jednotní? Jaké jsou třeba vztahy mezi Hamásem, mezi Fatahem, případně islámským džihádem? Takhle, my můžeme říct jako hlavní směr. Palestinci, víc než 70% Palestinců deklarují, že oni chtějí řešení na základě rezoluce Rady bezpečnosti OSN, na základě mezinárodního práva. To, jestli bude nějaká organizace nebo nějaké hnutí, to může být v každé společnosti. I u nás tady v České republice ne všichni souhlasí třeba s politikou, která provádí vláda, že jo? A tež taky v Palestině, tež taky v Izraeli. Nemůžu říct, že v Izraeli, že je tam hnutí Avigodar Lieberman, to znamená, v Izraeli není možné, aby byla dosažena dohoda a mír. Dobrá, díky za vaše komentáře k té aktuální situaci, která se možná dnes posune právě díky té návštěvě Mahmouda Abbase v Americe, o čemž budeme informovat, až ta jednání proběhnou. Díky za návštěvu. Nashledanou. Za chvíli aktuální zprávy ve vysílání České televize. Kateřina Blechová přijde a potom už interview ČT24. František Lutonský si pozval do studia předsedu odborového svazu pracovníků školství Františka Dobšíka. Tak se dívejte. Pěkný den s Českou televizí. Nashledanou.